Na Valesku a i s příspění města v Setín vzniknul film, který představuje Valesko. Štáb naší televize byl pozván na dotáčku videoklipu, který bude film provázet a tak jsme se ptali a byli zvědaví, co bylo nejtěžší na natáčení filmu. Když pominu to sehnat peníze, tak potom um, celková ta produkce, protože vlastně nás bylo strašně málo na to, takže opravdu ve štábu, co jsme čtyři takový základní, tak jsme dělali holky pro všechno. Film se natáčel dva a půl roku a autoři jsou hrdí na své dítě. A i proto nás zvou na předpremiéru filmu do setína v neděli 29. května. Předpremiéra filmu Děda se uskuteční ve Vsetíně. Bude tam dvojí promítání, jedno od 4 hodin, druhé od půl osmé. A všechny diváky zveme a těšíme se. Budeme na obou tady těch předpremiérách. Na této předpremiéře se můžete těšit na autogramiádu, také zde bude prostor na zvídavé dotazy a chybět nebude ani děda, František Segrádo. No tak jsou tam nádherné historické prostřihy, které vyplývají jednak z vyprávění toho dědy, jednak z dopisů, které se objevily na půdě. A je to Valašsko ještě ne moje dětství, to je ještě dál. Jsou to historické vzpomínky prostě na to, jak to bylo, řekněme, v období první světové války. To znamená velmi, velmi jako cenné věci, krásná kamera, pěkné věci. To zvykoslovit se povedlo náramně. No a ten dnešek jsou prázdniny takové jako atypické. A já teda jsem považoval za nejdůležitější, že dětem je odebrána elektronika a prázdniny se dějí bez, bez iPhoneu, tabletu, počítačů a tak dále. I když nakonec přijdou na to, že děda počítače má, ale Kvůli vnukům to všechno udělá jinak. Filmový děda něco málo prozradil o ději a i to vás může nalákat do kina. Město v Setín vznik filmu finančně podpořilo. Zastupitelstvo si je vědomo, že nějakým způsobem tento film i propaguje Valašsko s tím, že máme tady všichni kořeny a chceme i taky toto dílo podpořit, tak proto se vyjádřilo finanční podporou. Bolek Polívka, Petr Čtvrtníček, Kristina Frejová, David Suchařípa a další jsou hereckým lákadlem ke zhlédnutí tematicky zajímavého filmu Děda